Harry! Harry! Musím s tebou mluvit. Něco ti vysvětlit. Vysvětli si. Měl jsem tvýho tátu rád. Harry! To jsem já, Peter Parker. Váš Clark Sharman. No, vždyť víte. Pořád ještě studuju. Jsem premiér. Hamiltonian nám ukazuje, že elektrické pole narušuje energetické hladiny. Z podoby této matice můžeme vidět, pole narušuje energetické hladiny. Parker, chcete něco dodat? Ne, pane. Pole narušuje energetické hladiny. Tak se hezky svéz. Díky. Není za tím. To je Spider-Man. Pane bože, to je konec. Sekněte jim, ať se drží. Držte se! Pane bože. Pár by jich bylo, jo. Máte ještě nějaký nápad? Jo. Děluj! V tom případě musíš projít přes mě. Jak je libo? Ah!
Kámo, máš parádní voz. Tak s tímhle Parkera odrovnám. Ukaž mi nějaký ten fígl s pavučinou. Spokojný? Shake that ass with me. Shake that ass with me. Come on, girls. Hej, seš blbej? Seš blbej? Seš blbej. Spokojnej? S pánem Bohem. Mého jména Haps, s pánem Bohem. On the floor.